S dalším příspěvkem před vás předstoupí Krištof Kolomazník, který je tu ze střední zdravotnické školy Turnov. To vlastně nebyl taky špatný nápad tady zůstat. Jo, děkuju. Prvně, tady lidí se zas tak nebojím, ale spíš tady vás se bojím. Pane Berky, vy jste poslanec za starosty? Jo, dobrý, tak to se vám tohle to bude líbit. Tohle je takový odlehčenější. Já jsem taky z Liberce, to je super. A to si budem rozumět, pokud se ještě někdy pod... Ano, jasně. Jo, čas. To můžu mluvit furt. Takže dobrý den, já jsem Krištof Kolomazník a taktéž mě můžete znát pod přezdívkou Konrád z České strany asociálu. Doslova, můj projekt Česká strana asociálu nemá s tímto vůbec nic společného, ale spousta lidí si to taky dělala reklamu na své projekty, tak proč ne já? Jo. Jo, takhle, dobrý. Nejdříve, vypadáte tak trošičku znuděně, můžete si to zahrát i vy tady, tuto hru, pokud jste neviděli moji prezentaci v Libereckém kraji. Zahrajeme si takovou hru. Já vám ukážu obrázek a vy musíte zjistit, jestli je míněný vážně a našel jsem ho na internetu, anebo jestli jsem ho já vytvořil, nebo je myšlený jako recese. Já se vás vždycky zeptám, pokud si myslíte, že ten obrázek je myšlený vážně, ať zvednete ruku. Tady máme první věc. Tady máme obrázek SPD Bruntál, kteří se snaží svojí špatnou pražáčtinou reformovat českou církev. Otec, sestra, vnučka, svatí. Sice tady říkají, že jsou špatní, ale u satanistů by to možná prošlo. Takže, kdo si myslí, že tento obrázek je myšlený vážně, ať zvedne ruku? OK. Je vás málo, to je zajímavé. Poté, tu máme obrázek, ve kterém je text, že Putin přirovnal obléhání Gazy k obléhání Leningradu nacistickým Německem za druhé světové války. Jeden takový malinký rozdíl mezi obléháním Leningradu a obléháním Gazy je to, že kdyby už tehdy byl Instagram a Hitler by dal selfiečko, tak by v komentářích bylo mnohem méně hashtag stavit nacistické Německo a duhová vlaječka. Každopádně, kdo si myslí, že toto je skutečný obrázek myšlený vážně? Dobře, už vás je hodně. Tady tohleto nechci vysvětlovat. Tohleto vychutnávejte. Tohleto je kousíček, opravdu jenom malinký kousíček, dopisu vytvořený Lumírem Láskou, který je mířen k prezidentu Putinovi, k tomu, aby ho najal jako svého poradce, protože on je to reinkarnace Ježíše a nejvyšší Buddha na tomto vesmíru a zastaví tak válku. A toto jsem si buď to vymyslel, anebo je to pravda. Kdo si myslí, že to je pravda, zvedněte ruku. Všechny tyhle věci byly pravda a byly myšlený vážně. Mimochodem, Lumír Láska, o tom se už zmiňovat nebudu, ale o tom si něco najdete. To je hrozně skvělý člověk, hrozně se pobavíte nad tím. Takže představme si naše české dezinformátory. První je SPD. Samozřejmě. Ono je možná trošičku smutný, že zrovna politická strana je jedna z největších šířitelů dezinformátorů. SPD, pokud neznáte, což jste nejspíše bydleli pod kamenem poslední 20 let, tak je vedeno Tomiem Okamurou. Pokud tady se kouknete na tyto číslička, který tady máme, tak pod těmi obličeji jsou čísla. A vedle těch čísel jsou znaky. Zelená fajfka znamená, že výrok, který politik řekl v televizi nebo v rozhovoru, byl pravdivý. Červený kroužek, že byl živý, otazník, že je neověřitelný a vykřičník, že je problematický, pozměněný, prostě to je tak trochu lež. A jak se můžete kouknout na přední lidi v SPD, tak můžete vidět, že Tomiovi se zrovna moc nedaří říkat pravdu. Je to takový smolař maličko. Převážně, co se týče dezinformací, tak mají jednu takovou velkou věc, na kterou se vás snaží nalákat. A to je strach a rozzuření. Ty komentáře se vás snaží rozdurdit, rozhavit vám krev, rozhavit vás do běla. Třeba například od Tomia Okamury, že STAN nazývá, nebo pan Rakušan teďka,
No, pan Rakušan, že prý nazýval, prostě nějak špatně nadával voličům opozičních stran, což je jednak nepravda, jak tady můžete vidět, a jednak to apeluje na to, aby ty lidé byli naštvaní na pana Rakušana. Ale co se týče příspěvku ostatních členů strany, u pana Bašty spíš následuje mírné zmatení, co tím vlastně chtěl básník říci, a u pana Radima Fialy nastává vlastně taktéž zmatení, protože pokud nejste zběhlí v politice, tak si můžete říct, není to premiér? Ale ještě lepší věc než SPD je mladé SPD. Skupina vesničanů, kteří si rozhodli vytvořit organizaci díky facebookové skupině a že budou dělat příspěvky v malování. Vlastně mladé SPD, co je na nich hrozně vtipný, je to, že nejsou mladí, to za prvé, a vlastně nejsou ani pořádně SPD, ale spíše jenom externí podporovatelé. Na jejich facebookové stránce se můžete dozvědět spoustu zajímavých věcí. Například to, že Tomio Okamura oslavil narozeniny, všechno nejlepší. A také to, že islám špatný. A že islám špatný. Jdeme dál. Další člověk na našem seznamu je pan Ivan Smetana. Možná si ho někteří pamatujete, byl to kandidát na prezidenta a je zřizovatel dezinformačního webu KTV. Je to šířitel proruských informací. A tady hnedka vidíme takové dvě věcičky. První, zaměřte se na to YouTube video. Toto se vydalo těsně před prezidentskými volbami právě panem Smetanou, ve kterém nafingoval jeho únos nějakou teroristickou organizací, přičemž to bylo neskutečně bizarní, protože pan Smetana na tohle 100-hodinové video měl asi takový rozpočet jako já v 6 letech na maškarní a podle toho to jde i vypadat. Podle toho to i vypadá. Ale další kontroverze, kterou jsem se dozvěděl až při researchi tohohle z toho, tak je to, že pan Smetana měl další kontroverzi. A někteří lidé říkají, že na něj začala řvát na ulici nějaká aktivistka a on jí zalehnul, ale to je samozřejmě hloupost, lidi, neberte to vážně. Paní Tereska byla ohromná faninka pana Smetany a tak si za ním přišla pro autogram, ale paní Tereza ani pan Smetana neměli propisku a vlastně ani papír, takže náš Filuta, pan Smetana, vymyslel skvělou věc. Kolik skalních fanoušků se může pochlubit tím, že mají obtisk lokte svého idolu až v hrtanu? Jenom skalní fanoušci. Další člověk na našem seznamu je Ondřej Geršl, vlastník dezinformačního webu AC24. Je to prakticky nejmocnější dezinformátor v Česku. Jeho webovky navštěvuje 1 000 000 lidí měsíčně, 1,2 000, to je momentálně, myslím. A na internetu o něm moc vlastně nezjistíte, ale z obrázku jsem tak nějak vyčetl, že rád čte knihy, protože všude, kde je, tak čte knihy. Tady máme takový malinký ukázky toho, co jsem našel na jeho webu AC24 za minutu. Samozřejmě, že to, co tady vidíte, je opět apel na to, abyste byli vystrašení. Konec svobody, poslední šance odmítnout nová žílená nařízení EU. Coca-Cola v Chorvatsku byla stažena po zjištění obsahu, byla v ní nějaká žíravina nebo něco. Čína představila prvního hybridního tvora se svítícími prsty. U tohohle z toho se zastavme a použijeme kritické myšlení. K čemu vám je opice se svítícími prsty? Můj takový typík je to, že je chtějí nahnat do dolů na zlato, aniž by potřebovali baterky. A že by to bylo praktický. Později se to třeba může promítnout i třeba na jiných věcech. Třeba můžou dát svítící prsty dětem a tak už se nemusí svítit v továrnách. To je ekologie, vážení. Další na našem krásném seznamu je Jindřich Reichl. Je to politik a prakticky zakladatel strany Právo, respekt, odbornost a pořádá protesty. Tady mám napsané protesty proti vládě, ale on se mihnul i v protestu za učitele, které byly asi týden nebo dva zpátky. Tam se taktéž mihnul. On prakticky, Reichl, je naprosto v každém protestu, v každé demonstraci. Pokud si zajdete na protest do Horní Dolní s 500 obyvateli za to, aby kytky byly zelenější, tak je dost pravděpodobný, že v tom má taky prsty někde Reichl. Pan Reichl, pokud si ho možná pamatujete, pokud jste fanoušci fotbalu, tak si ho možná pamatujete, zejména Moravskoslezského. Pan Reichl udělal takový malinký podvůdek, že zařídil bezpečné branky do hřišť v Moravskoslezském kraji, protože tam měl vysoké postavení pro své kamarády. Trest nedostal žádný, protože to prostě jde potrestat špatně, ale ten projekt byl mimochodem bezpečné branky. Ty branky byly všechno jenom nebezpečné.
Pan Reichl odmítá to, že by byl proruský, ale říká o sobě, že pouze říká pravdu, což čas hraje pro Rusko na převahu Ukrajinců, to nevypadá. Je proruská informace, jako to není zas tak těžké si vydedukovat, pro koho je. Ale potom tu máme největší dezinformátory ze všech. A to jsou právě lidé, jako jste třeba vy, protože jste přirozeně ovlivnitelní, protože jste přirozeně paranoidní, protože se rádi vidíte jako hrdinové proti většině. Každý v sobě máme toho skrytého máchu, který prostě chce být ten největší borec a chce bojovat proti společnosti a hádejte, co nejste. Já si to vytáhnu mobil. Dejte mi vteřinku. A pojďme si přečíst, co jsem takhle našel při minutovém brouzdání na Facebooku. Já vám tu, tady vidíte komentáře, já vám je názorně přečtu. Omlouvám se, pokud někteří umřete hanbou. Ano, nedávno jsem to četla. Bohužel nevím, kde to bylo, ale věřím tomu i bez důkazu. A kdo tomu nevěří, je hlupák. Největší podvod v dějinách Spojených států byl patří budov obchodního centra a taky sfalšovaný volbík, kde vyhrál se hadním skokem Pepe Biden a i díky korespondenčním hlasům mrtvých lidí to nesmíme u nás dovolit a to chce výpadla na Pekarová do říku žáka. Nastává trapné ticho, protože... tak, tohleto byly komentáře pod Facebookem, které byly myšleny vážně. A možná vám to některým přijde hrozně vtipný, ale potom si uvědomíte, že ty lidi to myslejí vážně a něco uvnitř hluboko zabolí. Proč lidé věří dezinformacím? Protože lidé jsou přirozeně podezřívaví. Kdyby jsme věřili naprosto všemu a všem, tak jsme už dávno vyhynutý druh. Taky neustálý opakování lži se stane pravdou. Pokud vám neustále dokola budu přednášet, že nebe je zelený, i když vy dobře budete vědět, že nebe je modrý, tak vy si budete myslet, že jsem hlupák a neuvěříte mi. Ale pokud naprosto všichni a všude vám budou přednášet to, že nebe je zelený a vy jedinej si budete myslet a říkat, že nebe je modrý, tak po chvilce stejně budete přesvědčení taky o tom, že nebe je zelený. Tohle není nic, za co by se člověk měl stydět, to je prostě vymejvání mozku, který jde na jakýhokoliv člověka. Taky potom neověřujeme si informace. Já vám teďka řeknu, nebo ukažte teďka na prstech. Pardon. Ukažte teďka na prstech, kolik zvířat vzal Mojžíš do archy. Prostě takhle zvedněte ruku a ukažte prstem. Od každého druhu, kolik vzal Mojžíš do archy zvířat? 2. Špatně. Protože to nebyl Mojžíš. Takže tohle je právě to, čím jsme zmanipulovatelní. Taky používání emočních tlaků, to jsme si taky vysvětlili u SPD, že je apel na strach, na to, že někdo ublíží vašim dětem a tak dále, že se sníží životní úroveň, já jedu, abych tu nebyl až moc pomalej. Nyní, jsou dezinformace v naší společnosti problém? Ne, možná, asi, hádám. Samozřejmě velmi... není podle mě řešení blokovat dezinformace, protože většinou ty lidé, kteří těm dezinformacím uvěří, tak je to akorát utvrdí v názoru. Nejlepší věc, co dělat, je informovat, informovat a informovat. Ovšem, jsou tu i výjimky. Pokud tu jsou zprávy, které vyloženě budou podněcovat násilí a budou uvěřitelné, uvěřím spousta lidí, tak je dobré je zablokovat. Takže za mě dezinformace jsou takové věci, se kterými se prostě budeme muset smířit, že tady jsou. Byly tu vždycky a vždycky tu budou a my s tím nic nedaděláme, krom toho, že nebudeme hlupáci a nenaletíme na ně. Děkuju za pozornost. Je, tohleta paní tu nebyla.